Vážení a milí hráči deskových her, pojďme se spolu naučit hrát Small World. Je to sice dobyvačná, ale naprosto zábavná a taková fantasy lomeno pohádková hra, kterou vymyslelo studio Days of Wonders. Small World je hra pro 2 až 5 hráčů, kteří by si na jednu partii měli vyhradit plus minus 40 až 80 minut, a to v závislosti na tom, kolik lidí hraje u stolu. Je to hra takzvaná Area Control, to znamená, že se snažíte dobývat jednotlivá území a z těch území pak následně sosáte potřebné vítězné body. Hra je určená plus minus pro 8leté a co se pravidel týče, tak je to hra jednoduchá, maximálně středně náročná, protože ano, sice vy tady komandujete armády mnoha různých fantasy ras a ten výběr je opravdu, když to řeknu, velice tradiční, tak ale ten samotný boj pak probíhá na základě toho, kolik počtu žetonů pošlete do jednotlivého regimentu, takže po pravidlové stránce je tato hra naprosto triviální, ale pak vymyslet, jak vyhrát, to už je záležitost trošku jiná a velice zábavná. Small World není žádná novinka. Je to hra, která už na deskoherním trhu nějaký ten pátek je a ona navíc nevyšla ani v češtině. Nicméně mluvit se o ní v souvislosti s českým deskoherním trhem začalo tehdy, kdy vydavatelství Blackfire oznámilo, že vydá Small World nikoli v této fantasy podobě, ale Small World World of Warcraft. To znamená, že tady místo tady těch generických fantasy ras budeme mít národy, které patří do oblíbeného vovka. Ať už to jsou třeba trpaslíci orkové, krvaví elfové, nějaké najády a kde si co si. Třeba bude vypadat asi nějak takhle. No a teď už se pojďme pustit do toho, jak se Small World hraje, protože ty základní herní principy budou podobné jako u Small World World of Warcraft, to znamená, že se aspoň můžeme mít na co těšit. Small World, jak už jsem naznačil, je hra, která vychází z mapy. To znamená, když budete hru připravovat, tak z herní krabice vytáhněte 2 tady ty herní plány a podle počtu hráčů určitě, který použijete. Tady vždycky v horním rožku je napsáno, jestli to je hra pro 2, na spodní straně pro 3, pro 4 nebo pro 5 hráčů. Jelikož budeme připravovat hru pro 2 hráče, tak tady ten větší plán můžeme schovat do krabice a pro 2 hráče vytáhneme úplně tu nejmenší mapičku, kterou tady máme. Každá ta mapička, ať už velká nebo malá, tady má vždycky několik regionů a tady je vždycky počítadlo kol, na které se hraje. Nyní tuhletu mapu musíme zaplnit. Jako první tam dáme počítadlo kol, což je tady tato korunka, a i když hrajete ve 2 nebo v 5 hráčích, vždycky hrajete na předepsaných 10. kol. Následně, když se podíváte na tu mapu, tak tady jsou takové bílé čtverečky. A na tady ty bílé čtverečky umístěte žetony, říká se jim v originále Lost Tribes, v podstatě já jim říkám původní obyvatele. To jsou nic netušící lidičkové, kteří si prostě zvesela žijí u sebe na tom svém území, než jim najednou zaklepe na rameno nějaká orčí ruka a oni budou následně poraženi a zmizení v historii. Pokud máme zabydleno ztracenými kmeny, tak následně ještě na všechny políčka, kde jsou hory, a byť tam jsou velmi jasně zaznamenané, tak tam dejte ještě jeden tady tenhle ten žeton s horou, ať je úplně jasné, že v tom regionu je nějaké to pohoří. A v momentě, kdy máme takhle zaplněnou mapu, tak máme hru téměř připravenou. Následně každý hráč nafasuje 5 tady těch mincí, které mají na své rubové straně jedničku. To jsou vítězné body a zároveň platidlo, kterými si budete najímat svoje rasy. Následně připravte někam stranou tak, aby na ně každý dosáhl další mince. Ty už mají na své rubové straně kromě jedničky třeba 5, 10. A slouží k tomu, abyste se netopili pak v jedničkových žetonech, protože
právě tohle jsou vítězné body, o které vám jde především. Následně kolem herního stolu vyrovnejte ještě tady tyhle ty žetony. Tyhle žetony nepřijdou do hry vždycky a vždycky jsou odvislé od rasy a její schopnosti. To znamená, pro začátek nechte je ležet někde vedle stolu, když na ně přijde řada. Jsou to třeba tábořiště, hradby, trolí doupata nebo tady tyhle ty žetony nenapadnutelnosti. Prostě je tam někam. Dejte. A nyní připravte to hlavní, co je vlastně gro a úplným základem celé téhle té hry, a to jsou samotné rasy. Protože samotná mapa, samotné žetony, samotný zisk bodů, tady je taková spíš omáčka pro to hlavní gro, a to je, s čím vy budete bojovat. Small World obsahuje 14 ras a 20 schopností, které budete ve hře využívat a s nimiž budete ten malý svět dobývat. A celé to funguje takže vy jako hráči máte vždycky náhodně vygenerovanou rasu a její schopnost, které když se takhle spojí, tak vytvoří vždy originální kombinaci, která je jednak humorná, jako třeba diplomatičtí lidé ještě jde, ale třeba když se podíváte na bohaté Amazonky, nebo by nám to tady třeba udělalo bahení elfy, případně komando krysích mužů, a tyhle ty schopnosti a rasy se vždycky generují úplně náhodně, takže jednou jsou komando krysí muži, následně můžou být komando hobiti a podobně. A právě na tady těch variacích těch jednotlivých schopností, které jsou jednak nesmírně zábavné a jednak velice zajímavé na hrání, tak právě na tom stojí praktická neomezenost znovu hratelnosti Small Worldu. A celé to funguje tak, že vy vezmete balíček lidí a následně z nich vyrovnáte vedle hrací plochy prvních 5. To znamená, takhle si je tady připravíte. A poslední 6. zůstane odhalena. A nyní to samé provedete s náhodným vygenerováním speciálních schopností. Takže zamícháte tady ten balíček a následně vedle těch ras vyložíte jejich speciální schopnosti. To znamená, budete mít tady 5 odhalených a 6. je odhalena na vršku balíčku, ze které také můžete brát. No a takhle vypadá připravená hra. Můžeme se pustit do samotného hraní. Herní kolo se skládá v podstatě ze dvou částí. Jednak je napadení daných regionů a následně potom zpřeházení vašich sil a následně generování nějakého toho zisku. Každopádně na začátku hry, kdy ještě v ruce nebudete mít žádný tah ve svém prvním kole, si jako první vyberete rasu, se kterou budete hrát. A celé to funguje tak, že už si nevybíráte rasu a schopnost, ale víceméně jedete podle řádku, tak jak vám to tam ta náhoda ve hře zařídila. Čili pokud se budu teďka rozhodovat, tak se nerozhodu, že si vezmu ratmeny a třeba diplomacii, ale už si rovnou vezmu bažiné ratmeny nebo obchodnické půlčíky. Výběr funguje tak, že ten, co je úplně na vršku, ten si můžu vzít za darmo. Nicméně jakýkoliv další rasa a její schopnost, která je pod tím prvním, tak abych se k ním dostal, tak já na tu, co přeskočím, musím zaplatit jeden peníz nebo jeden vítězný bod, abych si třeba tady vzal diplomatické Amazonky. Pokud se tak stane a já si třeba vezmu, protože se mi to opravdu líbí a budu chtít komando lidi, tak já dám nejprve 3 vítězné žetony a následně si vezmu svoji rasu komando lidí. Tu si dám stranou a ještě než se jim budu věnovat, tak následně já celé tohleto posunu, nalíznu z balíčku novou rasu a novou schopnost a ty peníze, které tady jsou, tak tam nechám. Protože kdyby nějaký hráč, který by hrál po mně, chtěl třeba obchodnické půlčíky, tak on musí provést tu akci s těmi penězi znova. To znamená, znova, aby se dostal k půlčíkům, tak si musí zaplatit svoji cestičku, aby si vybral tyhle ty půlčíky. Čímž samozřejmě se dostává k těm, řekněme, lákavějším schopnostem a strategicky výhodnějším, ale zase na druhou stranu za to ztrácí ty body. A někomu tím nahrává, protože pokud by hrál nějaký další hráč a rozhodl se, hele, mně se třeba ty bažení krysáci líbí, tak já si je vezmu a on tím získá i ty vítězné body, které byly použity na to, aby byli tady ti krysáci obejti. To znamená, že kromě toho, že dostane rasu a nějaký její
její bonusy, tak tomu dostane i nějaký příjemný bonusový počet vítězných bodů. Když už mám zvolenou svoji rasu a svoji schopnost, tak nyní se můžeme podívat na anatomii tady těch kartiček. A začneme tím, že tady jsou nějaká čísla. A tady ta čísla nám říkají, kolik žetonů dané rasy já získám. A ty žetony jsou pak skladovány tady v těchto praktických obalech. A já si a vždycky těch žetonů je tam víc, než je uvedeno tady na téhle té základní desce, protože nikdy nevíte, kolik vám speciální schopnosti žetonů dodá. V našem případě bychom dostali 9 žetonů lidí. 10. můžeme vrátit do krabice. A tady ty žetony si zatím nechám, ty žetony jsou oboustranné. Na jedné straně je ten žeton krásně barevný a na druhé straně je pak takový šedobílý, takový skoro mrtvý. A proto, když budete hrát a budete aktivní, tak je mějte vždycky na téhle té barevné straně bez toho tady dorského sloupu, který tady je, protože vy ve svém tahu můžete dokonce svoji rasu nechat vyhnout a následně si vybrat znovu, tak aby bylo úplně jasné, která rasa je aktivní a která už je vyhnula, tak přísně prosím dodržujte obrázky, aby bylo jasné, kdo je ještě naživu a kdo už je opuštěný, případně vyhynulý. Pokud máme ty žetony, tak se ještě vrátíme zpátky tady k těmhle s těm schopnostem, protože samotná rasa má nějakou schopnost a samotná schopnost přidá něco dalšího. V našem případě by komando lidé říkali, že pokud budu chtít napadnout nějaký region, tak já na to použiju o 1 méně žetonu, než je potřeba. Jak se dobývá, si hnedka řekneme v zápětí, ale komando říká, použiju na to o 1 míň, což je naprosto super. A sami o sobě lidé dostanou o 1 vítězný bod víc za region, a když je to region zemědělský, to znamená třeba na mapě tady, tamhle louky, to znamená, já se jako hráč budu s lidmi snažit dobývat právě tady ty zemědělská území, ze která pak já vysosám víc vítězných bodů. Ty schopnosti jsou opravdu jedinečné a různé v tom. Třeba ratmení, ti žádnou speciální schopnost nemají a jejich jediná schopnost je, že jich je prostě vela mnoho. A to znamená, že jich prostě dostanete 8 plus 4, 12 žetonů je u ratmenů opravdu hodně. Plus, když ratmení budou mít dobitou nějakou bažinu, tak zase za to dostanou o 1 vítězný bod navíc. Nebo třeba bohatí elfové dostanou prostě na začátku jenom takový ten jednorázový bonus 7 peněz nebo 7 vítězných bodů, což už je opravdu hodně. Co se týče všech tady těch schopností, tak každý hráč nafasuje tady tuhletu sice velikou, ale velmi praktickou lamakartu, kde je vždycky velmi jasně napsáno, co znamená schopnost dané rasy a co znamená daná schopnost. Když už máme naši rasu, naše žetony, tak se můžeme pustit do herního kola. A to celé funguje tak, že v případě prvního hráče, tak já vyberu rasu, něco za to zaplatím, dostanu žetony. A následně já můžu provést invazi. A invazi provádím tak, že když na stole ještě vůbec nic nemám, tak si vyberu jeden region, který je na kraji mapy a pokud není řečeno jinak, tak já nemůžu do vody. Čili pokud bych chtěl, tak já můžu začít třeba tady na vodě nemůžu, ale můžu přijet sem, můžu sem, můžu kamkoliv na kraj mapy. A funguje to celé tak, že pokud já chci poslat svoji rasu nebo své bojovníky nebo své mužičky do daného regionu, tak já vždycky do toho regionu musím poslat 2 žetony, pokud je prázdný. Pokud prázdný není, tak platí obecná poučka, že za každý karton, který je na té desce, musím použít o 1 žeton navíc. Proto jsme dávali nahoře tady ty žetony hor, protože nahoře, jelikož jsou vysoko, tak tam musím poslat minimálně 3 svoje bojovníky. Pokud by se stalo, že tady je tenhle ten osamocený kmen, tak já na ní musím poslat minimálně 2 za to, že je v regionu a 1 za to, že tam je nějaký kmen. Znamená minimálně 3. Kdyby se stalo, že by třeba byla hora, nahoře byl hrad a v tom hradě byl nějaký daný člověk, tak v tomhle případě je to 2, 3, 4, 5. Já bych na tady tu horu s hradem musel poslat 5 svých bojovníků ze své velmi limitované zásoby, aby mi tady tu dané území dobili.
pokud se stane, že na tom daném území je tady ten žeton ztraceného kmene toho původního obyvatele, tak já když ji dobiju, to znamená nainstalují tam 3 žetony, tak následně tady ten žeton se vrací do krabice a již se neobnovuje. Ještě řeknu důležitou věc, na kterou jsem v té dobývací nadšení zapomněl. V momentě, kdy si vyberete vstupní bod a někam se umístíte, tady bychom museli dát 3, tak následně máte svoji vstupní bránu. A odteď musíte se pohybovat pouze na území, která s tím daným územím sousedí. Jsem tady úplně zapomněl na jeden původní kmen. To znamená, odsud já se můžu pohnout nahoru, semka na louku, sem, ale nemůžu prostě říct tak a já půjdu odsaď ze severu, když už mám nějaké základní. To znamená, jsem dal 3, abych dobil tady ten, tak já následně použiju. Další 3 své žetony dobiju. Další kmen, řeknu si, páni, já to mám nejblíž tamhle k tomu, protože chci dobývat louky, tak já následně vyšlu ještě další 3 žetony sem a mám dobyto. Pokud dobývám, tak já ve svém tahu roztahám všechny svoje žetony. Upřímně řečeno, ani nechcete si nějaké nechávat v rezervě. V podstatě chcete vyhnat úplně všechny vaše žetony na herní plochu. A dobýváte, dokud můžete. A pokud vám třeba zůstane jeden žeton, berme to, že tady jsme nebojovali, tak já následně už se nemůžu dostat nikam jinam, protože pravidla říkají, že pokud je i území prázdné, musím tam poslat 2 žetony. A k tomu slouží tady ta kostka. A tady tu kostku použijete pouze pokud máte žeton, ale už nemůžete legálně, podle základních pravidel, nikam vlézt. A celé to funguje tak, že vy se rozhodnete pro region, kam chcete svého vojáka poslat, následně hodíte kostkou a přičtete k tomu vašemu žetonu tolik dalších žetonů, kolik si nahodíte na kostce. Čili ve výsledku je tady od 0 až po +3. Takže já můžu mít ohromné štěstí a třeba s jedním dobít nějaké území, které je držené velkou silou nepřítele. Je to takový hop nebo trop. To znamená, pokud bychom velmi dobře hospodařili a tady se probíjeli se svými lidskými bojovníky, tak jsem dal 3, jsem dal 3 a následně by mi nezbylo nic. Můj tah končí. Ale kdyby se mi třeba povedlo, že by mi jeden žeton zbyl a já třeba chtěl ještě dobít tady tu louku, tak já prostě řeknu, určím území, chci tuhle tu louku, pošlu tam svůj žeton a následně hodím. Co padlo, padly dokonce 3, takže jsem to území jsem úspěšně dobil a je to moje, i když jsem tam poslal méně žetonů, než bych měl poslat. A to samé funguje třeba tady, chci dobít tady ten kmen. Tak já hodil jsem 1. To znamená, že já mám teďka k dispozici 2 žetony, které ale nestačí, protože tady na ten kmen bych potřeboval, nebo tady na to území s tím ztraceným kmenem bych potřeboval minimálně 3. To znamená, nic se nestalo, můj útok zklamal a ten žeton se mi vrací zpátky do ruky, nezískal jsem další území. Když se stane, že na tom daném území jsou nepřátelské žetony, jako třeba, že by tady číhali třeba nějací soupeřovi trolové, tak já se na ní můžu vrhnout úplně stejným způsobem, jako jsem se vrhal na ta daná území, kde jsou třeba ty osamělé kmeny. A opět musím použít tolik žetonů, kolik je v tom daném políčku. Kdybych se třeba modelová situace odvíjela, že já tady mám 1, tak já můžu odsud zautočit tady do těch 3 regionů. Tady jsou trolové, já strašně chci tu bažinu. Následně potřebuju 2 za to, že vstupuju do nového území. Jsou tady 2 trolové, to znamená, já musím použít 4 žetony a svých bojovníků. V momentě, kdy moje přesila je dostatečná, tak já sem takhle naběhnu a pokud je soupeř zahnán, tak jeden z jeho bojovníků je vždycky obětován na altář války a vrací se zpátky do krabice. Zbylí bojovníci, 1, 2, 3, záleží na tom, kolik jich tam měl, se mu vrací zpátky do ruky. Protože v následujících tazích, bez ohledu na to, jak moc velkou utrpěl porážku, se může hráč vrátit do hry. V momentě, kdy já mám dobyto, tak já si ještě následně můžu přearanžovat svoje jednotky. A přearanžuju si je tak, že já víceméně vždycky na každé svém území nechám 1 jednotku a následně zbylé z nich stáhnu a všechny si je můžu přehodit tam, kde si myslím, odkud na mě přijde útok. Třeba soupeř si myslím, budu vědět, že se soupeř blíží tady z téhleté strany. To znamená, já následně si řeknu, teď sem stáhnu svoje jednotky,
tak já přidám 2 sem, přidám 2 sem a 1 sem. A když se tak stane, tak následně já teprve předávám tah. A soupeř najednou vidí, že mu tady na něj číhá poměrně velká přesila a teď je na otázka na něj, můžu jít někam dál, anebo se to zkusím dobít. To už je na něm. Když skončí kolo, tak následně to je jeden vítězný bod za jedno území, které držím. Bez ohledu na to, kolik žetonů na tom území mám. To znamená, dostal bych 1, 2, 3, 4 vítězné body. A moje speciální schopnost říká, že dostanu +1 vítězný bod za každou farmu či pole, které dobiju. Držím 1 pole, to znamená, ve výsledku já bych dostal celých 5 vítězných bodů, které si ty penízky někde nechám u sebe, mám odbojováno a předávám tak soupeři. Soupeř, pokud ještě nehrál, tak si vybere nějakou svoji rasu, dostane žetony, ty svoje žetony zase aplikuje na herní plán, a to tak, že si vybere jeden bod na kraji mapy, následně do toho území se dostane a pak od něj se probíjí dál a postupně zaplňuje tu mapu. Čili ve výsledku ve hře 5 hráčů je ta mapa musí být opravdu obrovská a stejně je na ní dost přelidněno, protože se prostě perete všichni mezi sebou a navzájem se ty armády vytlačují ze svých jednotlivých území. Takhle funguje kolo hráče. Pokud na mě znova přijde řada, tak já můžu udělat 2 věci. Buď se rozhodnu, že budu pokračovat s danou rasou, a nebo můžu si tu rasu takzvaně nechat vyhynout nebo prostě declinout a následně si vybrat něco nového. A obě dva si teďka vysvětlíme. Pokud se rozhodnu, že s tou rasou budu pokračovat, tak následně já si seberu všechny žetony, které tady jsem na té mapě měl, čili je znova jakoby předeploynu, znovu je přemístím, vezmu všechny žetony, které mi zůstaly na ruce, a následně já se můžu rozhodnout s těmi žetony, které mám na ruce, znovu operovat. Můžu se rozhodnout, že já to území opustím úplně, to znamená stáhnu z něj i ten poslední žeton. Ale v momentě, kdy to uděláte, tak berte to území jako prázdné, vám už nepatří, a pokud byste na něj chtěli znova vstoupit, tak se na něj aplikují ty pravidla pro dobývání prázdného území. Takže pokud bych chtěl vstoupit sem, musel bych dát 2 žetony, v případě, že bych hrál za komando lidi, tak bych tam musel aspoň 1 žeton minimálně vrátit. Kdybych se chtěl rozhodnout dobývat další území, tak následně už si všimněte, že mám v zásobě jenom limitovaný počet žetonů, protože nějaké moje jednotky už tady hlídají dobyté území. Takže já bych se mohl rozhodnout třeba poslat 1 žeton sem, následně 2 sem a dobít tohle území, protože můžu používat o jednoho míň, a třeba 2 sem nahoru, nebo respektive 1 sem, následně bych chtěl dobít tady to území, mám poslední žeton, hodím kostkou, 1 a 1 jsou 2, moje schopnost toho 1 zlevňuje, takže bych se dostal třeba i sem. A najednou bych končil kolo, já si můžu vlastně znova redeployhnout svoje jednotky, plácnu třeba tohle, přehodím sem a nyní skóruju 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jelikož mám schopnost za každý pole 8, 9 vítězných bodů a najednou jsem na cestě na vítězství. Jenže na té mapě jsem sám. Samozřejmě musíte brát, že soupeř z druhé strany nebo soupeři z více stran vás budou svírat a postupně vás budou z vašich území vyhánět. Pokud budete dostávat strašnou čočku a nebo se rozhodnete, že vám vaše rasa už nevyhovuje nebo je na v nabídce něco, co opravdu chcete znova využít. To znamená, vy místo toho, abyste znova použili svoji danou rasu, tak můžete ji nechat vyhynout, prostě oznámit, že ta rasa je decline, že ji vlastně jakoby odhodíte. A ten odhoz funguje tak, že vlastně to je jediné, co vy dané kolo uděláte. Takže řeknete, já odcházím, tato rasa, tuhle rasu nechám vyhynout. Vezmete vaši schopnost a tu vrátíte zpátky, prostě ji zahodíte. Následně svoji rasu, která bývala vaší aktivní, taky otočíte a je tady vlastně vidět, že je v takových šedých polomrtvých barvách. A tu si necháte. A následně všechny žetony, které tady na té herní mapě máte, tak pokud by někde bylo jich víc, tak všechny ty žetony stáhnete, necháte tam pouze jeden a ten
otočíte, aby bylo jasné, že ta rasa je v úpadku. Následně vy si můžete vybrat novou rasu z té nabídky 6, která tady je, a to jak rasu, tak schopnost, a postupujete úplně stejně, jako když jste si vybírali poprvé. Pokud si vybíráte tu, která je na vršku, tak si ji vezmete zadarmo. Pokud byste se rozhodli něco spodního, tak za každou přeskočenou musíte dát jeden žeton. My bychom si třeba vzali tady ty kožené ratmeny. Dostali bychom 12 žetonů a nechám si tu rasu a schopnost tak, jak je. A následně v momentě, kdy já ty žetony ratmenů budu mít a odpočítám si z nich příslušných 12 počet, tak já si je tady nechám. A jelikož jsem toto kolo měnil rasu, tak já už neprovádím žádný další útok. To si musím nechat, až znova na mě přijde řada. Nezapomeňte, že se hraje na 10 kol, takže pokud budete měnit rasy jako na běžícím pásu, tak musíte stále brát, že vám to jedno kolo minimálně se zdržíte, protože budete měnit tu rasu a nebudete se rozlézat dál. Bylo by to docela rychlý, kdybyste vyměnili rasu a ještě mohli na herní stůl. Tohle neznamená, že nedostanete žádné vítězné body, protože pokud máte, nechali jste si tady značku, že máte tu jednu rasu v tom úpadku, tak vy dostanete tolik vítězných bodů, kolik ještě na té herní desce přebývá žetonů, které zde máte jako svoji tu předchozí rasu. To znamená, že v případě, že bych tady ty lidi nechal vyhnout, tak stále ještě dostanu 5 vítězných bodů. Říkám 5, protože lidi mají sice schopnost, že těží z úporí, ale jelikož jsou v úpadku, tak jejich speciální schopnost se neaplikuje. To znamená, v tomhle případě, i když tady zabírám pole, tak já nedostanu další vítězné body, kromě těch za jeden za jedno území. Samozřejmě tyhle ty žetony pak následně se chovají úplně stejně jako třeba ty ztracené kmeny, takže pokud bude soupeř hladově dobývat, tak následně musí použít, pokud není řečeno jinak, vždycky o jeden žeton navíc za každý žeton, a pokud bude tady tyhle ty žetony rasy v úpadku vybíjet a dobývat, tak ty už se nevrací k vám, ty už se vrací do krabice a do propadliště dějin. A vy samozřejmě přicházíte o ty body, které pasivně získáváte za vaši rasu v úpadku. V momentě, kdy pak přijde zase řada na vás, tak vy si vezmete plný počet natěšených nových krásných žetonů své rasy a znova musíte začít někde z kraje. Nebere se to tak, že byste začínali od území, které jste drželi. To drželi lidé, vy jste najednou ratmení, takže musíte začít někde vždycky z kraje. A to i když třeba je tam nasáčkovaný váš soupeř. A pokud vy to území opravdu chcete, tak vy na něm můžete začít, ale zase platí, že musíte utratit tolik žetonů, abyste se tam dostali 2 za každé území a pak 1 žeton za každý kousek kartonu, který na tom území leží. Takže klidně můžete začít tady nebo kdekoliv jinde po straně stolu, pokud není řečeno jinak. Kdyby se stalo, že vy budete chtít znovu dát do úpadku svoji rasu, funguje to tak, že původní rasu v úpadku dáte do propadliště dějin, na její místo dáte tady tu aktuální rasu, její speciální schopnost vyhodíte a následně všechny ty žetony rasy v úpadku, které jsou tady, tak vám vlastně už nedávají body, protože vždycky můžete mít jenom 1 žeton rasy v úpadku. Ten vždycky nahrazujete ten předchozí. To znamená, teďka by vám tady tyhle ty žetony lidí v úpadku nedávaly už vůbec nic, protože by se brali, že budete mít třeba aktivní Amazonky a stále budete ještě sosat z upadlých ras ratmenů, kterou tady někde máte. Ale samozřejmě tohle je úplně ideální příklad, že vám na té herní ploše zůstane nějaká pasivní rasa, protože Small World se hraje opravdu velmi dramaticky v tom, že tady se ty armády přelévají. To znamená, jen velmi, velmi zřídka, kdy se vám stane, že by vaše rasa v úpadku zabírala nějaký významný územní celek. Co se týče tady těch dalších symbolů, jako jsou magické věže, tady tyhle ty doly, nebo tamhle ta nějaká doupata a podobně, tak ty fungují vždycky s nějakou konkrétní rasou, kterou tady máme. Po 10. tahu, když už všichni dobili, tak následně si spočítáte svoje vítězné body. Kdo má vítězných bodů nejvíce, vyhrává a stává se pánem celého Small Worldu. No a takhle se hraje Small World, vážení přátelé. Já doufám, že vám tenhle návod pomohl. Kdybych náhodou udělal nějakou pravidlovou botu, tak ji opravím do komentářů anebo přímo do titulků. Já vám každopádně děkuji za pozornost, mějte se hezky a zase někdy na viděnou.